Vašek Gregor, ahoj. Vítám vás v našem studiu Žraloci sobě. Dneska v Ostravě máme ve studiu Dára. Ahoj, Dáro. Ahoj. Ahoj. Dáro k nám přijel z Prahy a je zakladatelem kryptomagazínu. Dneska jsme si pro vás připravili téma úplné začátky o kryptoměnách. Jak je nakoupit, kde je získat a jednoduše jak s nimi naložit. Pojďme na to. Dáro, možná bychom mohli začít i tvojím nějakým představením a možná jak jsi skoupil svůj první bitcoin. Jasně. Tak první bitcoin bych si rád koupil v roce 2013, až se tak nestalo. Takže já bych spíš začal tím, kdy jsem o něm poprvé uslyšel. Bylo to v roce 2013 teda, kdy jsem mi to kamarád ukázal, že existuje něco jako bitcoin, že to bude nějaká digitální měna, revoluce a tak dál, a říkám si jako super, ale to byla zrovna doba, kdy přicházelo strašně často mnoho podobných věcí, které nebyly úplně košer, to znamená poslal jsi peníze na něco podobného, už se ti nevrátili, nebo si klikal na nějaké reklamy, měl si z toho peníze, zase tě neposlali, takže jsem to skoro zařadil do takového toho šuplíku, jakože hele, tomu se nedá vůbec důvěřovat. Jo? Já jsem totiž tehdy nevěděl vůbec, co všechno zatím stojí, vlastně do dneška samozřejmě nevíme kdo, ale co zatím stojí, jak vlastně to je technologicky postavené, takže jsem k tomu neměl v podstatě žádnou důvěru. Od té doby jsem to začal zkoumat a tak nějak po pár letech jsem vlastně zjistil, že přeci jenom to asi nějaký smysl má, čím dál tím víc lidí se o to začínalo zajímat a já jsem čím dál tím víc byl schopen jako nahlédnout na to, co to vlastně je, jak to funguje, a začalo mi to dávat smysl. To znamená, uvažoval jsem u nákupu někde, jdeme tomu kolem $50, když to bylo, nicméně měl jsem na to vybrané peníze, všechno, už si říkám, jo, jdu do toho, nějaká událost, teď už nevím, co to bylo, nakonec jsem na to zapomněl a vzpomněl jsem si na to, a že jsem o tom znova uslyšel někde kolem ceny $300, říkám si, to už je moc, tyjo, to takhle vyrostlo, teď to kupovat nemůžu. Pak to bylo ještě ten samý rok 900 a pak 1000, a si říkám, tyjo, tak jako to už je pozdě. Jo. Pak jsem si říkal, ještě jsem to nekoupil, protože to po pár letech zase trošku spadlo. Nicméně v roce 2017, když jsem si říkal, ale už to zase vypadá, že všichni začínají šílet s bitcoinem, tak teď si to nemůžu jako nechat utéct, tak jsem na poslední chvíli někdy v březnu nakoupil kolem ceny 1200, takže to bylo i první moje investice do bitcoinu v tom roce 2017. A od té doby jsem založil magazín, nebo těsně potom, a začal jsem se tomu věnovat do hloubky, takže teď už ani tak jako moc nesleduju, nebo už není pro mě primární to těch pár korun, co jsem si do toho vložil, nějak jako zhodnotit, ale spíš mě zajímá vlastně celý ten ekosystém, to, co se kolem toho děje, nově vznikající coiny, to, jak na to reagují vlády a tak dále. Super. Tak k tomu bych tě chtěl dneska i využít. Tady v tom studiu, ať trošičku lidem ukážeme, že to nemusí být zase tak složité, jak si někteří myslí. Už přece jsme prošli tou revoluci, jak jsi říkal, kdy hodně lidí si myslelo, že se jedná o nějakou krádež, o nějaký scam, protože těch situací na tom internetu bylo opravdu hodně, kde si něco poslal a už ti to třeba ani nepřišlo. Jasně. Takže si myslím, že dneska už i ten strach třeba zmizel v hodně lidech, i když ne každý má to povědomí. Pojďme trošičku do toho zabrouzdat. Pojďme lidem ukázat tady tu velkou věc, ten Bitcoin, co to vlastně je, i třeba jiné kryptoměny, a jak by se k ním mohli legální cestou dostat. To znamená, legální cesta je taková, že ať už vlastně musíš si uvědomit, co chceš, jestli chceš Bitcoin nebo ostatní kryptoměny. Bitcoin se dá nakoupit nejjednodušeji na nějaké české směnárně, kde pošleš koruny většinou přes bankovní účet. A vlastně ještě před tím vším si musíš založit bitcoinovou peněženku na svůj mobil, buď to Blue Wallet, Samurai Wallet, anebo třeba Coinomi, kterou používám. Těch peněženek je strašně moc, ideálně se podívat na nějaké hodnocení na internetu, která pro váš systém, ať je to iOS nebo Android, která je nejvhodnější pro to, případně si pořídit Trezor, ale to už je pro větší objemy, takže stačí ty mobilní peněženky do začátku. No a pak vlastně s touhle peněženkou stačí
v té směnárně vlastně nechat si to na ní poslat. V té peněžence máš, ta peněženka ti vygeneruje adresu bitcoinovou a ty tu adresu vlastně zadáš ve směnárně, pošleš jim peníze a oni ti vlastně podle kurzu, jaký jsi tam odsouhlasil ve směnárně, tak ti pošlou bitcoiny na tvoji peněženku a už je tam vlastně máš v tom mobilu a můžeš si s tím pak dělat, co chceš. Takže tohle je jedna taková cesta. Druhá cesta je zajít do BTC automatu. Jsou, dá se říct, dneska nějaký najdete v každém větším městě. V Praze jich jsou desítky, takže tam jsou skoro na každém rohu. A funguje to zase takhle. Vemeš si sebou hotovost, dáš ji do toho BTC automatu, tam ti ukáže kurz, jakmile dáš nakoupit, tak ti to spolkne peníze. Přiložíš vlastně svůj telefon, na který ti to nabije bitcoiny a máš je tam, nebo případně tam ani nemusíš jít s telefonem, můžeš si nechat ty peníze poslat na QR kód, který ti to vlastně vytiskne a ty teď chodíš jako s vytisknutým QR kódem, kde je ten tvůj bitcoin a teď otázka, buď to si ho založíš někde do šuplíku, pokud ho nepotřebuješ dát do mobilu, nebo si ho zase naskenuješ mobilem a dostaneš ty peníze z toho QR kódu vlastně zase do telefonu, takže tohle je taky cesta. A vlastně úplně ta nejjednodušší cesta je, pokud máš někoho známého, většinou teda se o kryptoměnách dověděl od někoho známého, kdo s nima něco dělá nebo kdo na nich zbohatnul případně. A ideálně za takovýmhle člověkem třeba zajít, zeptat se ho, nebo ti něco prodá a rovnou ti vysvětlí, na co si máš dát pozor. Případně návodu na internetu je plno. Takže ideálně, když mám nějakého kamaráda, který mi bude chtít dát třeba 2, 3 nebo 4 bitcoiny, ještě mi k tomu ukáže, jak se to dělá a nemusím se starat. Ale předpokládám, že to asi nebude úplně ta varianta pro hodně lidí. To znamená, pojďme se vrátit k té první možnosti, protože ono to zní složitě, ale zase tak složité to není. Můžeme si trošičku ten proces rozebrat, ať ukážeme, že to je opravdu jednoduché? To znamená, stačí vzít telefon. Do telefonu si otevřeš si App Store nebo na Google Store a stáhneš si jednu z těch peněženek. Ideálně je fakt si vybrat takovou, kterou jsi vybral na internetu. Jsou jich určitě jich víc než 10 takových jako solidních. Třeba BRD na iPhone se používá nebo Samurai Wallet na Androidy. A když už máš tuhle tu peněženku, tak je strašně důležité, vlastně každá peněženka má klíč. Kdyby si ztratil, tak si můžeš na jiném telefonu obnovit. Takže ten klíč, vlastně říká se tomu seed, je to 12 až 16 slov, to si musíš opsat ideálně tuškou a schovat ten papír, kdokoliv ten papír si přečte, tak si může vytáhnout vlastně ty tvoje peníze, takže schovat do trezoru nebo prostě někde, kde k tomu nemá nikdo přístup a určitě to neuchovávat online, protože jakmile to uchováš online nebo si to vyfotíš mobilem, zase už to jde na nějaký servery a tak dál. Tam to může kdokoliv přečíst teoreticky a můžeš mít problém, nebo to nenechávat na ploše a tak dále. Takže určitě ideálně obsat. Takže založit si tu peněženku. Založit si peněženku přes telefon, tímhle s tím vlastně zálohuješ. No a pak už většina peněženek ti ani nepustí dělat nějaké transakce, dokud si to nezálohuješ, takže až si to opíšeš, tak už se ti ta peněženka odblokuje a teď si s tím můžeš vlastně dělat, co chceš. Můžeš buď to, no ideálně vlastně si tam musíš ten bitcoin nějaký nabít. Takže buď to zajdeš do toho BTC automatu, kde vložíš peníze a nabiješ si to na peněženku, anebo případně pomocí té směnárny Simplecoin, potom je ještě Bitstock a možná i nějaké další, tyhle dvě jsou české, takže to je nejjednodušší, možná ještě CoinMate zase spolupracuje s FIO bankou, takže když tam pošleš převod, tak i hned v podstatě už ti posílají bitcoiny na adresu, kterou jsi jim tam uvedl. Jo, na tom telefonu si vždycky tu svoji adresu pro příjem kryptoměn zjistíš. Chápu, takže tu adresu tu si musím za každou cenu někde uchovat? A ten seed si musíš určitě uchovat, to je vlastně to, co nesmí vidět nikdo, a pak je adresa, ta je veřejná, to můžeš dát komukoliv, aby ti tam poslal na to něco. Takže mám ten seed jako jeden kód a druhý kód je ta adresa. No a když mám dvě možnosti, pokud teda nepočítám kamarády, tak dvě možnosti toho zisku, to znamená buď to nakoupit přes tu směnárnu, přes tu burzu, anebo přes ten Bitcoinmat. Jaké jsou mezi tím rozdíly, ať už třeba co se týče poplatků, rychlosti, jednoduchosti? Poplatky jsou určitě nižší v těch směnárnách.
Dneska už ještě pár let zpátky ty poplatky byly relativně vysoké, ale dneska třeba na tom Simplecoinu nebo Bitstocku jsou celkem v pohodě, pokud se nenakupují nějaké obrovské objemy. Pokud je to takhle do začátku, tak to můžu určitě klidně doporučit. A druhá varianta je potom teda ten Bitcoin mat, tam se to pohybuje od nějakých 3-5%, to mi přijde relativně dost, nicméně tady to má zase výhodu nějaké anonymity, že prostě nikdo vás nebude verifikovat, kdo jste, máte ty bitcoiny a můžete je zase potom kdykoliv prodat zase přes ten bitcoinovat, aniž byste se museli verifikovat. Zatímco, když je to přes burzy, tak už to pošlete vlastně ze svého účtu, už všichni vědí, že jste to poslal na tuhle burzu, tím pádem jste si nakoupil nějaký bitcoin a když je budete prodávat za 10 let, tak se zase budou ptát, odkud jsou a tak dál. Takže taková ta běžná legální cesta přes burzu nebo přes směnárnu. Automaty BTC jsou taky legální, nicméně nelze úplně vysledovat, kdo to tam nakupuje, kdo to prodává. To už je pak otázka toho člověka, jestli to v nějakém daňovém přiznání uvede. Jasně. Takže má obojí má nějaké svoje pro a proti. Jasně. Ten Bitcoin mat je cesta legální, ale nemusím nutně být vidět já. Jasně, přesně. Nemusíš tam dávat občanku nebo něco takového, zatímco u těch burz minimálně pro nějaké menší objemy potřebujou, dejme tomu, e-mailovou adresu, možná i telefonní číslo někde, bankovní účty už samozřejmě vědí, komu patří, takže číslo bankovního účtu a tak dál, takže tam už v podstatě je člověk verifikovaný. Jo, pro nějaké větší objemy se dává potom i občanka. Jo, ale zase, když je to třeba ten větší objem, tak nemám tam to, ne, že třeba riziko, ale není tam ta nepříjemná stránka ztráty za ty poplatky. Jasně. Takže ten rozdíl by si pro lidi, kteří opravdu začínají, by si jim doporučil, kterou z těch dvou možností? Já si myslím, že pro ty úplné začátečníky je lepší využít nějakou ze směnáren. A jejich minimálně 3 jsou. A možná i Coinbase, pokud někdo umí anglicky, tak bych vyzkoušel klidně nakoupit bitcoiny na Coinbaseu. Pokud anglicky neumíte, nebo se vám nechce procházet nějaké návody, tak vyzkoušejte Bitstock nebo Simplecoin. A možností je mnoho. Jo, ten Coinmate taky není špatný. Dobře. Takže buď ten Coinbase, ten by si doporučil. A nebo případně otázka kurzu, jo. Ty kurzy se prostě houpou, takže se můžete klidně otevřít všechny 3. Můžete si otevřít Bitstock, když se to jmenovalo EasyCoin. Pak si můžete otevřít Simplecoin, Coinmate a ještě Coinbase a podívejte se, kde vás to vyjde nejlíp. Takže vyplatí se i třeba sledovat ty rozdíly opravdu u větších, určitě, jo. To neznamená, že když je nějaká směnárna levná dneska, že bude levná i za týden, oni si s tím taky hrajou s kurzama, takže určitě se podívat v ten daný moment a čím větší částka, tím samozřejmě si víc oplatí to sledovat. Když to bude nějakých 10 000 korun, tak tam se to bude pohybovat třeba nějaká 50 korun, ale to už jako u téhle té částky to asi nebude tak rozhodující jako třeba u 100 000 a víš, kde už to může udělat 1-2 000 rozdíl třeba. No a když už teda nějaké ty bitcoiny mám, tak potom samozřejmě mám možnost buď si je nechat a spekulovat na zhodnocení, nebo s nima nějakým způsobem naložit do obchodu. To znamená, co můžu dělat, když už je mám, když už, a nemusí to být samozřejmě jenom bitcoiny, můžou to být i jiné kryptoměny. Co dělat s tou kryptoměnou, když už ji vlastním? Když vlastníš bitcoin, tak buď toho můžeš postupně utrácet v různých kavárnách, na Alze se s tím dá platit, v Praze třeba paralelní polis, kde berou, akceptují jenom bitcoiny, litecoiny, prostě jenom kryptoměny. A nebo pak je coinmap.org, kde se můžete podívat, jestli třeba ve vašem městě, to znamená Ostrava, Praha, Brno, všechny ty větší města mají nějaké kavárny, nějaké obchody, kde přijímají, takže na tom coinmap se podíváš přímo na tvoji lokaci a zjistíš, kde to můžeš vlastně utratit. No a nebo potom, když už máš bitcoin, tak si za ten bitcoin můžeš nakoupit jiné kryptoměny. Když by se ti třeba, jsou tisíce kryptoměn, každá umí něco jiného, můžeš si vybrat nějakého svého favorita, někdo se třeba zaměřuje na nějakou bezpečnost a další se zaměřují na nějaké anonymní transakce. Je prostě strašně moc zaměření těch kryptoměn a za Bitcoin vlastně si můžeš na burze, to už je potom třeba Binance můžu doporučit, tak na burze si můžeš nakoupit něco jiného za ten Bitcoin. Jo, většinu těch altcoinů, což jsou teda ty ostatní měny než Bitcoin,
tak ty se nakupují vždycky za Bitcoin. Má v podstatě za koruny něco takového nenakoupíš, až na pár výjimek, což jsou nějaké e-shopy a tak dále, ale to už do toho bych nerad zabíhal. No a můžeš možná zmínit, jestli je to vůbec dobrý nápad za ty Bitcoiny něco nakupovat, když třeba, že můžeš koupit jiné kryptoměny, ale můžeš si za to koupit i třeba kafe. Jenže jak já jako spotřebitel vím, nebo nadšenec do krypta, že to kafe, které dneska koupím za ten Bitcoin, tak za to si třeba za rok nekoupím dovolenou. Může se stát, nemusí, cena Bitcoinu v nějakých cyklech tam a zpátky padá a roste. A viděl bych to spíše takhle, že určitě je třeba si tu technologii vyzkoušet, to znamená nejenom to tam nabít a za 5 let jako zjistit, že to tam mám a vlastně nevím, jak se to ovládá. To znamená ideálně nabít si tam nějakou částku, něco z toho si v těch kavárnách utratit, podpořit trošku rozvoj vlastně plateb bitcoinových, jo, nemusíš za to kupovat auta a tak dále, ale prostě občas nějaké kafe, když už tam bitcoin berou, tak jako vyzkoušet si to, jak to funguje a tak dále. Samozřejmě bitcoin není úplně ideální na nějaké nákupy kávy, kde se může transakční poplatek, ať už to stojí 100 korun, 50 nebo 500, tak může být transakční poplatek třeba 30 korun. Tam u jedné kávy se to úplně neoplatí, takže na to je třeba lepší Litecoin, kde taky v té paralelní poli berou vlastně i Litecoin právě kvůli tomu, takže si ten BTC si směníš na Litecoin, máš i Litecoinovou peněženku a můžeš si chodit po kavárnách a platit s tím, kde to prostě stojí pár drobných a ne 30 korun. Takže když už nějak ty Bitcoiny získám, tak potom nutně nemusím s nimi nikde platit, můžu si je směnit za jiné kryptoměny a ty třeba už můžou být lépe předurčeny k nějakým transakčním, že už je to třeba víc transakční měna. Bitcoin je takový moloch, dá se říct, a prostě je relativně drahé s ním platit kafe, na to je určitě lepší ten Litecoin. Nicméně Bitcoin vnímám jako takové zlaté vejce, v podstatě je to první kryptoměna a myslím si, že vždycky bude ta nejdůležitější, nejvíc viditelná. Takže určitě si nějaké Bitcoiny nechat na hodl takzvaně, to znamená, že je držíte a neprodáváte, ale určitě bych si nějaké Bitcoiny prostě nabil na to, abych si je utrácel a prostě zkoušel různě si za to něco kupovat, vidím, jak to funguje, zkusit někomu něco poslat, osát si tu technologii. Takže to, když tě tak poslouchám, tak je to opravdu spíš o tom nesnažit se na tom nutně druhý den vydělat, ale spíš se pomalu učit, jak ta kryptoměna funguje. Každý jde s tím do toho, že chce prostě rychle vydělat, jenomže na tom ani moc rychle vydělat nejde, dokud vlastně nezjistíš, jak to celé funguje. Až vidíš, jak to celé funguje, tak si pak schopen odhadovat nějaké momenty, kdy třeba je dobře prodat, kdy je dobře koupit. Strašně moc nováčku začne nakupovat až tehdy, když vlastně o tom uslyší v médiích a tak dále. Už je takový ten humbuk, že to prostě strašně roste, jenomže to už je pozdě na nějaké nákupy většinou. A naopak, když to začne padat, tak mají pocit, že to umře. Jo, o Bitcoinu se psalo tak 300krát už, že umřel, že umře. Ti nováčci to prostě nenakoupí na těch 3000, když by to tam dneska spadlo, oni s tou budou mít strach. Což ti, co se v tom vyznají a věří tomu, tak přesně tam začnou nakupovat na těch nižších cenách. Dobře, to si myslím, že je jako velmi zdravý přístup, zvlášť pro člověka, který by začínal a opravdu teprve si registruju tu peněženku, ještě pořádně ani nevím, co je ten seed, teprve se do toho propracovávám, učím se tu technologii, takže to mi přijde velmi zdravé. A možná ještě jedna otázka by mě zajímalo, když ty bitcoiny nebo jinou kryptoměnu mám, jak ji dokážu třeba prodat? Když se jí chci ne zbavit, ale řeknu si, potřebuju směnit zpátky na peníze, anebo si myslím, že hodnota půjde dolů, chci na tom třeba i vydělat. Jak je dokážu prodat? Zase pak pro nováčky ta nejjednodušší cesta využít tu českou směnárnu, kde se podíváš, jaký je aktuální kurz, řekneš jim, prodám, nebo si tam zadáš do toho systému, prodám 0,1 BTC, což je třeba nějakých 20 něco tisíc korun a dáš tam číslo účtu a odešleš jim Bitcoin pomocí svojí peněženky mobilní a na druhý den ti přijdou peníze. Takže dá se takhle, to je úplně ta nejjednodušší cesta pro nějaké české začátečníky. Pak samozřejmě se s tím dá různě jako kouzlit, že ty Bitcoiny máš na burze, třeba nějaká Binance, převedeš si to do stablecoinu, což je nějaký dolarový, je to mince 1:1 k dolaru, to znamená držíš je jenom v těch dolarech, pak už si může Bitcoin dělat, co chce, ty máš pořád jako přesně stanovené množství dolarů a
můžeš do toho pak velmi rychle zase naskočit v rámci vteřin, že jakmile Bitcoin začne růst, nebo prostě už si myslíš, že bude růst, tak ty na té burze za 3 vteřiny převedeš zase ty dolary do Bitcoinu a už máš zase Bitcoin. Takže jsou 2 takové různé cesty. Tak to chápu, jsou tedy 2 různé možnosti a vyšlo mi z toho, že nemusím mít strach, že když už nějaké ty bitcoiny nakoupím, že bych se jich nezbavil. Určitě jede velmi jednoduše prodat pomocí BTC automatu, pomocí směnárny, případně často se to prodává i osobně mezi lidma, jsou i na to servery, jsou na to skupiny různě, kde řeknete, hele, chci prodat za 10 000 korun bitcoiny a člověk ze stejného města ti napíše, zítra můžu, tak tenhle ten kurz, většinou se tam bere nějaký střední kurz, takže tě to vyjde mnohem líp, než to prodávat přes směnárnu nebo přes nějakou burzu. Tak jo, já ti moc děkuju, že jsi za náma udělal dneska cestu do studia. Vám také děkuju a pokud vás zajímají kryptoměny, blockchain nebo přímo i Bitcoin více do hloubky, tak nás sledujte, sledujte naše další videa. A určitě nezapomeňte kanál odebírat a zapnout si notifikace. Děkuju.